Dobrý den, dneska si povíme další kapitolu, a to zákon zachování energie. My jsme minule se zmínili o dvou typech mechanické energie, a to energie kinetické a energie potenciální. Tedy celková mechanická energie je součet těchto dvou energií, tedy té kinetické a energie potenciální. Víte, že jsou tělesa, která mají jenom kinetickou energii. To znamená ta tělesa, která se pohybují. Pak jsou tělesa, která mají jenom potenciální energii. Visící obraz v nějaké výšce, deska v nějaké výšce nad podložkou a podobně. Pak jsou tělesa, která budou mít jak kinetickou, tak potenciální energii. Letící letadlo. A nás bude zajímat, jak se při nějakých mechanických dějích tyto energie mohou měnit. A protože vím, že nemáte rádi obecné řešení, tak si to odvození ukážem na konkrétním případě. Takže si představte těleso o hmotnosti 2 kg, které bude padat volným pádem z výšky 125 metrů. A vaším úkolem, nebo naším úkolem, bude spočítat kinetickou, potenciální a celkovou mechanickou energii ve třech fázích. A to na začátku, potom v čase 3 sekundy a při dopadu. Takže máme volně padající těleso z výšky 125 metrů a zajímají nás tyto energie v čase 0 sekund, tedy na počátku, v čase 3 sekundy a při dopadu. Takže jenom malinký obrázek. Tady máme nulovou potenciální hladinu. To víte, že je ta hladina, na které má to těleso nulovou potenciální energii. A tady máme tu výšku 125 metrů, z které to těleso bude padat. Takže tady máme ten první případ, ten bod A. Takže jsme v situaci těsně před tím, než to těleso začne padat. Takže když se podíváte, tak to těleso se zatím nepohybuje. Tudíž jeho počáteční rychlost je rovna nule, tudíž kinetická energie v tomto čase je nula joule. Potenciální energie, konkrétně tedy tíhová potenciální energie, si vzpomenete, že se počítá m krát g krát h. Kde M je hmotnost tělesa, v našem případě 2 kg, G je tíhové zrychlení, tedy budeme počítat z 10, a H je výška tělesa nad tou nulovou potenciální hladinou. Takže v téhleté situaci A je to těch 125 metrů. Takže když vynásobíme, 2 krát 125 je 250, krát 10 je 2500 joulů. Takže tady máme kinetickou energii, tady máme potenciální energii a součet těch dvou energií nám dá celkovou mechanickou energii, tedy 2500 joulů. Takže to je ta situace za A. Jdem za B, čas 3 sekundy. Takže řekněme, že v čase 3 sekundy to těleso bude tadyhle v tom bodě. Začneme kinetickou energií. Vy umíte spočítat kinetickou energii, to jsme si tady ještě dneska nepřipomněli, 1/2 m krát V na druhou.
Říkali jsme, že těleso padá volným pádem, takže spočítáme rychlost volně padajícího tělesa v čase 3 sekundy. Rychlost volného pádu g krát t. Takže tíhové zrychlení 10, čas 3 sekundy. To znamená, rychlost v čase 3 sekundy bude 30 metr sekunda na méně prvou. Dosadíme do vztahu pro kinetickou energii. Hmotnost tělesa byly 2 kilogramy a rychlost je 30 na druhou. 30 na druhou 900 a krát 2 a půlka z toho zůstává 900 joulů. Takže máme kinetickou energii. Druhá část je energie potenciální. Koukneme na ten obrázek. Vy víte, že potenciální energie je mgh. S tím, že to h je výška, znova opakuju, nad nulovou potenciální hladinou. Takže my v tom čase 3 sekundy máme to těleso tadyhle v tom bodě a zajímá nás výška nad nulovou hladinou, tedy tohleto. Označme to h s čárkou, aby nás to nemátlo. Když se na ten obrázek podíváte, jak to h s čárkou spočítáte? Původně bylo to těleso ve výšce 125 metrů. Tenhle ten úsek je dráha, kterou to těleso urazí za 3 sekundy, když padá tím volným pádem. Takže to naše zelené h s čárkou bude těch původních 125 metrů mínus dráha volného pádu. A dráha volného pádu je 1/2 g krát t na druhou. Tak já se sem vrátím ještě tím vzorečkem pro tu potenciální energii. Psali bychom mgh, ale znova opakuji, pro nás je podstatná ta výška nad tou nulovou hladinou, takže h s čárkou. Takže spočítáme to h s čárkou. Takže 3 na druhou 9 krát 10 90, půlka z 90 je 45, takže máme 120. Minus 45, což je 80 metrů. A to je to h, které nás zajímá. Takže potenciální energie 2 krát 10 krát 80. Takže potenciální energie v čase 3 sekundy je 1600 joulů. A celková energie je součet těchto dvou, to znamená 900 a 1600, tedy 2500 joulů. Už v téhleté fázi bychom se mohli podívat, jak se měnily energie. Na začátku kinetická energie byla 0, v čase 3 sekundy 900 joulů. Jak se změnila kinetická energie během těch 3 sekund? Zvýšila se o 900 joulů. Když se podíváme na potenciální energii. Na začátku potenciální energie byla 2500 joulů. Po těch 3 sekundách, co se to těleso dostalo níž, byla potenciální energie 1600 joulů. Jak se změnila ta potenciální energie? Z 2500 se snížila na 1600, tedy snížila se o 900 joulů. Jinými slovy, o co vzrostla ta kinetická energie, o to samé musela poklesnout energie potenciální. A když se podíváte na tu celkovou energii, tak vidíte, že ta se nezměnila. No a ještě si to ukážem při tom dopadu.
Takže za C dopad. Když se vrátím tadyhle k tomu obrázku, tady v bodě A bylo to těleso v čase 0 sekund, v bodě B v čase 3 sekundy a při dopadu jsme tady na podložce. Takže hned tady vidíte, že potenciální energie toho tělesa bude 0. No a zbývá nám spočítat energii kinetickou. Vy víte, že kinetická energie je 1/2 mv/2. A co je potřeba spočítat je, jakou rychlostí dopadne těleso volným pádem z té výšky 125 metrů. Rychlost umíme spočítat jako g krát t. Ale ještě nevíme, za jakou dobu to těleso dopadne. K tomu nám bude sloužit tadyhle ta část, to znamená dráha volně padajícího tělesa. Takže dráha volného pádu, půl GT na druhou. Z toho vy už umíte si ten čas vyjádřit. Takže pod odmocninou 2S lomeno G. Výška byla 125 metrů, to znamená 2x 125 lomeno 10. 2x 125 je 250, děleno 10 je 25 a odmocněna z 25 je 5 sekund. Takže z těch 125 metrů tomu tělesu trvá 5 sekund, než dopadne na zem. A jsme schopni spočítat, jakou rychlostí, takže dopadne rychlostí 50 metrů za sekundu. A tuhle tu rychlost si dosadíme do té kinetické energie. Takže 1/2 × 2 × 50/2. 50/2 je 2500. Krát 2,5 z toho. Takže máme kinetickou energii, máme potenciální a součet těchto dvou energií nám dá energii celkovou. Takže zase 2500 joulů. Takže když na to koukneme a budeme sledovat ty změny, tak kinetická energie na začátku byla 0, potom 900 a při dopadu 2500. Potenciální energie na začátku 2500, potom 1600 a při dopadu 0. Takže pořád využíváme toho, že o co vzrostla jedna energie, o to musí klesnout ta energie druhá. A co je nejzajímavější, je, že ten součet, tedy ta celková mechanická energie, se nezměnila. Jakýmkoliv mechanickým pohybem se ta energie celková mechanická nemění. Jinými slovy, ta energie se zachovává. Proto se tomu říká zákon zachování energie. Takže kdybychom si tohle, co jsme si teď tady vlastně doložili, řekli nějak formulovali, tak při všech mechanických dějích je celková mechanická energie konstantní. O co vzroste kinetická energie, o to musí poklesnout energie potenciální a naopak. Takže
Takhle jsme formulovali zákon zachování mechanické energie. Samozřejmě nejenom mechanická energie se zachovává se jakákoliv jiná energie. Ta energie nám z ničeho nevznikne ani nezanikne, jen se ty formy mění. Takže třeba světelná energie se přemění na tepelnou, elektrická na světelnou a podobně. Jo? Takže zákon zachování energie platí i obecně. Ale my jsme v mechanice a zajímá nás právě ten zákon zachování mechanické energie. Teď jsme si to odvodili na konkrétním případě a časem se k tomu budeme ještě vracet. Takže pro dnešek děkuju.